Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska tady máme další video s Handysem, protože jste tam dali 20 000 lajků. Já vím, že nedali, ale tady je dát můžete. Prosím, kopněte like po tohle video. Dej ho tam, nebo tě sežeru, ty magore. Já! Tady je Handys. Jo, jsem tady v dinosaurském kostýmu. Ne, jako já fakt nevím, proč tohle děláme, ale prosím. Můžete mi přihlásit odběr, můžete přihlásit odběr Handysovi, můžete se kouknout na naše předchozí videa, které najdete tady někde nahoře na kartách nebo dole v popisku. A můžete si koupit můj merch a hlavně se můžete stát členy mýho kanálu, za což vám převelice předem děkuji. Jdeme se vrhnout na dnešní video. Vole. A ta hlava mi zase naroste, čekuj to, počkej. Čekuj, jak naroste. 3, 2, 1. Už chápu, proč dinosauři vymřeli, vole, v tom se nedá žít. Opening? Yes. Velice speciální video, který u Handysa na kanále bylo velice dobré. Fakt, jakože brutálně úspěšný, to jsem ještě v životě nevěděl, to co se mu tam povedlo. Doufám, že moje video bude alespoň z poloviny tak úspěšný jako to Handysovo. Podívejte se na něj prosím, děkuji moc. Jsme tam oba, tak se podívejte. Jestli nedáš like, tak se ti zablokují naše kanály na doživotí. Dneska tady totiž v shopu máme speciální oferku, která nese název Farewell Summer. A obsahuje 150 gemů, 2000 coinů a 8... Pane bože, ano, 8 megaboxů. Tahle oferka se vyplatí trojnásobně, což znamená, že její reálná hodnota je 1500 korun, což, pane bože, kdybych dal takovou částku do hry, do mobilní hry, v jeden den, v jeden moment, tak bych se asi oběsil. Takže dneska tady máme oferku, která se trojnásobně vyplatí, stojí to tady jenom 500 korun. Co zase máš na hlavě? Bože! Jdeme objednat tuhle tu oferku. Už se mi to točí, dámy a pánové, platba byla úspěšná, pojď to vyhypovat. Chceme vidět tvoje face expressions. 150 gemů. 2000 coinů, z toho jsou velice pěkný upgrady a teďka 8 megaboxů. Pravidla známe, pokud tam bude zbývat 6 kartiček, čeká mě tam legenda. Protože 8-bita už samozřejmě mám a zase, takže jediný karty, který mi chybí, jsou legendární a to je Crow a Leon. No, jdeme počkej na to. První megabox, dámy a pánové, 5 zbývajících itemů, takže nic zajímavého. Proklikám to, bohužel. Přesuneme se na druhý megabox, ve kterém je zase 5 zbývajících itemů. Ale pěkný goldy. Pěkný coiny, to se musí nechat. Brawler je tady taky 3 prdele, takže to upgradování bude stát za to. Sakra, chci tu legendárku, jak pojď blázen. Ty, magore. Zase 5 zbývajících itemů, ta šance je prostě kliknu, malá. Budeš mít legendárku, tak jo? Pojď, on na to měl fakt jako šťastnou ruku. Zase nic, Andy. Dobře. Tak teďka? Jeden, tak teďka, říkáš? Koukej. Tak počkej. Jestliže teď dáte like, padne legendárka. Já už to mám vyzkoušený, mě takhle padla, vole, pokémoní kartička asi ale, za litr. Ale musíte dát like fakt ze všech účtů, který máte, jinak jo, to prostě jinak nefunguje. To nefunguje. Co? A kam, kde tam bylo? Ty jsi ho nedal ten like. Oni ho nedali. To pokazili, no. Čemu teďka magická bohužel ruka? Tak ještě? Pojď ještě. Pak magická důležitý ruka? Puc! Zase 5. Kámo. Ty vole, vy jste furt nedali like. Ten to je teď strašný. Největší otvíračka megaboxu a ono mi prostě nic nepadne. Halo. Já jsem z toho úplně smutný. Aspoň, že ty token double repadají. Obávám se, že tohle je poslední megabox. Oh, co je tohle? Pane bože, to jsou star powery, to jsou ty speciální schopnosti, které na ně můžeš koupit. Lol. Ale jakoby jedna stojí dvojku, to já si radši počkám, až mi spadne z nějakého openingu. Takže tady máme 6 brawlerů, který můžu nějakým způsobem upgradenout. Je to Bibina, která může jít na 6, Dynamike, který může jít Dynamike na 8. Mike. Aha, lol. Frank, který může jít na 7. Pak je tady Jessie, která může jít na 8 a fakt jakože mi solidně dochází goldy. El Primo může jít na 8. Nakonec taky 8-bit, který se dočká poweru 6, což je velice, velice v pohodě. Tohle je mých 500 Kč, koukneme se do shopu. Tady jenom má je skiny na toho, na 8-bita, 30 gemů. Vypadá hodně pěkně. Ale ten Origo se mi taky líbí, takže to zatím nechám. Ty co, já ti řeknu, co si vezmeš. Ty si vezmeš teďka. Nebo si vezmu tu legendu. Už tohodle. Ty jsem to říkal, legenda. Ne, to je. Ty to je hrozný gay. Ne, to je naskinovaný, jenom sleduj. To mě, já mám monet kaktus. Uhu. My jsme oba gayové. A jo vlastně. Počkej, Bibina. Dvě, kámo. Ta je tvoje, kámo, ta je tvoje. A tu v zádech tí kraju, tu v zádech tí kraju. Tu v zádech jsem jinak pošéfil. Aha, já už jsem mrtvej, no. A tahle umře. Já jsem jí zabil, kdyby to, se ptal. To jo, zabil jsi? Jo, ale já umřu. Hele, ale těch boxů tady, sleduj teďka mě, jakou dám damage, jo? Oh, legenda, on mě to vyžral! Já jsem vyžral? Idiot, já jsem absolutní idiot. Absolutní. Pojď do něj, prosím, Limo, skurvenej. Ty jsi sandwich. Kámo! Ty jsi sandwich.
Proč jsi takovej sandwich, kámo? Proč mi to dělaj? Proč jsi takovej sandwich? Můžeš mi vysvětlit, proč se vždycky dostaneme do situace, kde prostě po mně jdou aspoň tři týmy. Prostě po každý. Kam Bomberman. Opa, nazdár. Další dva porky. Jo. Já se trošku snesu, hele, na tvůj úroveň. To bylo dobrý. Já je chci zabít hrozně, ale nemůžu, nedávám to. Pojďme zabít tohohle blbečka. Yes! Pojď toho dole, prosím tě, pomoz mi s ním. Dole jsem zabil týpečka. Vzal jsem ty dva power cuby. A jdu ti pomoct s tím chameleonem nechutným. Nazdar! Von to stih ten jeho kámoš! Wow! Tak to je třeba úplně nejvící věc, co se mohla stát. A on vzal ty cuby, že jo? No jasný. On to prostě sebral potom kámošovi. Bacha, bacha, ten Leon se zneviditelnil, co znamená, že teďka běží po nás. Vidíš, je tady. Yes. A nahoře je ten, oni nám dávají hrozný sandwich. Aj. Co děláme špatně, generále Hendysy? Málo lajkujete videa. Co děláme my špatně? Miru jinýho brawlera, tak to nejde. Když prostě hraju s ním, tak to bylo vždycky tak snadný a já vím proč, protože jsem měl 8-bita a protože jsem měl lehký matchmaking, takže si ho beru znova a prostě vám ukážu, jak se tahle hra hraje, sakra. Server error. Počkej, co? Jak můžeš mít server error, když jsme spolu ve hře? Kamo! Co? Můžeš mi... Ne, seriózně, Hendysy je teďka v lobby. A někdo mu tam střílí. Já jsem v lobby a za mě hraje bot? Asi jo, ale je dobrý. Je lepší než ty. Kámo, to ses posral? Sorry, křesťanský kanál. To jsi se zbláznil? Já nehraju prostě. Já tady mám tlačítko spectate. Ty můžeš spectatit sám sebe? Mně to nejde, kámo. Ne, proč se nejbu? No. Tak nic, už jsem chtěl dát spectate. V jednom je to prostě těžký, OK, jinak já vám ukážu, jak se tahle hra hraje. A sežralo mi to pohárek. Já jsem ven musíš. To je tak strašně rozbitý teď. Dobrý. Jo, myslím si, že už jsme to zase rozchodili. Já jsem třeba čekal tak obrovský whoopening, já jsem čekal normálně, že vypadne legenda, že tady teďka budu otvírat. A ono keci. Pojďme na toho 8-bita tady. Já jdu spodem, ne, já jdu hrem. Teďka jdu spodem já. Aha, on nejde dolů, to prčic už. Vole, Bowie, na toho nechci jít úplně. Bowie. Idiot jsem. Vyfina, hej, tak třeba mě to teďka vůbec nefaká. Najednou jsem se prostě taky probral. Taky jsem se seknul, kámo. Já jsem se prostě probral a najednou jsi mrtvý. Yes, taky jsem se sekl. Já jdu dolů. Jdu doleva, takhle. Yes, tady jsou dvě a je tady Nita. A je tady Nita, na tu půjdu zleva. Hele, jak už ví, jak se jmenujou broleři, jak machruje, ne? Na tu půjdu zleva, tu si vychutnám tady, koukej na to, jak jí zničím. Pomůžu. No a teď. Jakoby nejtem mrtvá, no, ale jdu pryč. Že učím Hendyse Brawl Stars a Hendys. Přežívám a tahám. Tak jo, ono, nově přidaný brawleři jsou vždycky hrozně jakoby nahypený a ti prostě lidi hrajou a pak po chvilce to sundá. Vyfina. Jo, tak třeba teď jsem se tak seknul. Jako o můj bože. O můj bože. 4 vteřiny vydrž, 3 vteřiny vydrž. Snažím se. Pojď sem ve hře, kámo, jsem ve hře, jsem zpátky. A já tak. A já jsem mrtvej, ale, já jsem mrtvej. Teď je to na tobě. Ogiš. Jdu pryč. Ne, kamo, nezůstavuj mu tam. Ty kamo, vole. Ale tady je třeba dalších 10. Tak ten ti dal přesnej, ale. Já jsem ty zpátky ve hře, utíkej taky, utíkej taky, utíkej taky, kam, a všichni ale. Se zachráníme. Prostě mimo lidi. Teď mě musíš potahat. Proč jsem použil útinu, kamo? Kamo, tam třeba byl týpek a měl pár HPček. Úplně, že kdybys tam ty přišel? Vidíš tady to? Jo, já ho vidím, ach jo. Teď se straň se. Ne, prcám. Kámo, prcám. Ne, kámo. Říkám, že má 14, nejsi superman. Já jsem myslel, že má jeden. Já jsem viděl jedničku jenom. Já vidím 14, teda když má 14. Bacha, půjdou nám hnedka, kámo. Já ho vezmu zdravá. Jsem tam ani nezahlížel. Vyfina. Ale tak mrtvej. A kamarád půjde k zemi, kámo. Ne, jsi mrtvej, kámo. Nejsem. Budeš. Nebudu, protože ty ho máš šanci zabít, kámo. Ne! Kámo, běž pryč! Jdu, já vím, že jde po mně. Teď, abilitku, yes! A nahoru a schovat za roh. Kámo, ale, dobře. Kámo, 8-bit jde po mně ještě zleva, vole. V klidu, už jsem zpátky. Pojď do něj. On musí padnout. Ne, kámo, už jsem mu revivenul! Ale hnedka, kámo, instantně, utíkej. Na jednu ránu, ty brďo, to není pěkný. Já to nechci ukončit to video takhle. Tak dáme ještě jedno. To je tak strašný. Hej, předtím jsme měli tu Piper a toho. A šlo nám to, veď? Jestli teďka nevyhrajeme, tak dáme 8-bit Piper. Jo. Jsme točili 3 videa.
V každém jsme dali prostě vin, myslím. Minimálně jeden. Minimálně u vás. U tebe vždycky, když jsme točili, tak prostě ty viny byly a teď prostě točíme ke mně. A ne, prostě proč by tam byly viny? Tady je by the way jeden 8-bit. V tom křoví je, jo, tady. Kámo, sandwich, co mám dělat? Jdeme spodem, pojďme. Ale on bude mít kámoše za pár vteřin. Nebude, věř mi, pojďme spodem, tady, takhle pojď. Ok, nedostaneme já se jsem tentokrát, průvodce. Tentokrát teda nedostaneme do sandwiche, říkáš, jo? Ne. Když budeme, když budeme dobrý, máš ho, já se musím healnout. Sejmnul jsem tě. Děkuji, pane. Kámo, 8. Je to dobrý, jenom cítím, jak se mi moje noha lepí na tu tvoji, je to velice příjemné. Máš chlupaté koleno. Ty taky. Tak ty se nám ty bedínky spavly úplně nejlíp na světě. Čtvrtá. 4 power cuby. Bifina. Bifina, taky máš? Ne, ale vidím, jak se sekáš. A ty jenom. Wow, tak ty tě rašli jak svině. Kámo, sandwich, ale obří. Hej, to je třeba nejpoužívanější slovo? Jdeme nahoru, jo. Tudy. Ale oni tam jsou a číhaj, kámo. Já vím, proto je zničím. Tak nezničím, oni zničili mě, vem cuby a utíkej. Jdu pryč. Nahoře někdo bude podle mě, bacha. Dobrý. Co hážeš? Jo, to je tureta. Chytej handis, pojď. Chytám. A jdu do nich. Kámo, týpek má 1000 HP, yes, víš kolik tam nechal, kámo? Ty jsi říkal, že cítíš vin dneska, že jo? No. Týhle hře. Kámo, tohle je jistý vin. Sorry, že to říkám, já mám 11, ty máš 5 a máme úplně bůdě. Ty jsi to zakřiknul. Revivnul si teammatea, sorry, ale revivnutej teammate je peklíčko. Ber ho. Jdu do něj. Vole, proč můžou týmovat? 2 jedbití. Blbečci. kámo, já umřu. Jak nic, jak vínko, jak pán. Pojď ty frajere. A jedem taky. Když oni můžou, tak mi taky, ne? No jako já jsem jim tam hodil docela velkou salbu. Kámo, oni mají snipu. Ale no, obří. Teď se schovávám třeba. Teď se fakt jako schovávám tady za tom. 300 životů. To ne, to mi nedělej tohle. Kdo říkal? Nevím. Ten vin, kámo? Jo! Ta výhra tam byla, hry byly příšerný, overall. Dali jsme se opening, snad ten nejdražší na tomhle kanále. Oferku jsem čekal úplně úžasnou, oferka je úplně příšerná, ale gemy, které padly, nebo který jsem získal z té oferky, budu používat v příštích videích, takže to bylo worth it. Já bych chtěl poděkovat tady s Handisovi za to, že se připojil do dnešního videa. Pokud chcete víc videí, ať už s ním nebo prostě celkově z Brawl Stars, rozhodně tam koukněte like, přihlašte mi odběr, koukněte se na můj Instagram, na Handisův Instagram, zkontrolujte odkazy na kartách a v popisku a připojte se ke členství tohoto kanálu. To bylo nejdelší žebrání. Teď už jsem ti chtěl říct. Mějte se krásně a díky se nádherně. Ahoj. Čau.